Dnes vám budeme povídat o tom, jaké jsou naše zkušenosti s designem služeb, ale to jenom ve zkratce, protože to vám řeknu za malý moment, ale my se víc budeme věnovat strategii a strategickému plánování u nás v knihovně, protože ty s designem služeb souvisí velmi úzce, takže tohle bude naše hlavní téma a ještě předtím si pustíme video. Tohle nebylo úplně naše video, ale máme ho rádi, protože a rádi ho pouštíme, protože ukazuje knihovnu. Je to taková jako video exkurze a rychlá prohlídka naší knihovny, která, jak jste asi poznali, tak je nová a v říjnu teďkom oslavíme 2 roky od otevření. A abych ji ještě trošku přiblížil, aby vám to bylo jasnější, co jste viděli, tak u nás v knihovně najdete nejen ty knihovny, ale také galerii města Třince. Najdete tam literární kavárnu, infocentrum a kromě těch klasických věcí s knihama máme spoustu různých jiných vzdělávacích, kulturních aktivit. A velmi, velmi hodně se zajímáme o naše uživatele a oni jsou v tom centru našeho zájmu. Já se zeptám, kdo jste tady byli loni? Dobře, tak si určitě pamatujete na Mariku a Martina, kteří tady povídali o tom, jaké byly ty naše zkušenosti s designem služeb. Marika taky mluvila o tom, jak se u nás buduje tým, jak máme úžasná pětikolová výběrová řízení. Martin třeba o tom, jak jsme si vytvořili 46 person, které jsme teď nedávno přejmenovali radši na mikropersony, aby to někoho příliš nevzrušovalo. Ale takže já nebudu opakovat to, co oni říkali, jenom spíš to zkrátce shrnu a chtěl bych říct, že pro nás design služeb na začátku byl takovým velkým objevováním a v podstatě stále je. My jsme se k němu dostali ve chvíli, nebo víc jsme se o něj začali zajímat ve chvíli, kde jsme se dozvěděli, že naše knihovna bude rekonstruovaná, že budeme mít novou knihovnu a rozhodli jsme se, že to využijeme a že trošku poznáme ty naše uživatele, takže jsme se jich ptali na to, kdo jsou, co mají rádi, kde se cítí dobře, kde jim dobře a dozvěděli jsme se spoustu věcí, které byly to pro nás cenné zkušenosti, jenže úplně to nedopadlo podle našich představ, protože projekt už byl napsaný, rekonstrukce začala a některé věci, které jsme chtěli třeba, nebo bychom ještě mohli realizovat, tak kvůli tomu, že ten projekt byl nějak napsaný a byl z evropských peněz, tak se do něj úplně nedalo zasahovat. Ale i tak, jak jsem řekl, byla to pro nás velmi cenná zkušenost, ze které čerpáme doteď. No a že jo, vyhli jsme. Pardon. Tak,
Teď mě nezavírejte tady. Jo, takhle to nějak vypadalo, ty naše designové pokusy. Bylo to trošku bloudění a běh do různých schodů a potom jsme se zbíhali z těch schodů a tak. A jak jsem říkal, že, jak jsem říkal, dneska to bude hlavně o strategii, protože u nás ta strategie je velmi úzce spojená s designem služeb a myslíme si, že strategie je velmi cenná a trošku to teď doplníme tu diskuzi, která tady byla, možná poskytneme takové jako vyjádření nebo pár jako postřehů od nás, protože si myslím, že knihovny by měly mít nějakou strategii nebo měly by strategicky plánovat. Měly by být, jako je důležité mít nějakou vizi a cíle, což tady jako zaznělo, že to knihovny úplně nemají definované. Měly by knihovny vědět, kdo jsou, nebo kde jsou, kam směřují. Tam nevidím teďko. Jo. Aha, nejsme na kameře. Díky. Teď jsem trošku jako... Ano, každopádně strategické plánování je taková, nebo když máte strategii, tak je to takový signál pro vaše zřizovatele, že to, co děláte, tak to není úplně nahodilé, ale že o tom přemýšlíte a má to nějaký smysl. A může se na tom podílet jak celá knihovna, pokud nemáte třeba 300 zaměstnanců, to je jasné, ale nás je 30, takže tak nějak to jako zvládáme se do toho zapojit všichni. A taky máte možnost do toho zapojit přímo vaše uživatele. No a taky to, vám to může ukázat, jak ti vaši kolegové, nebo jak i zaměstnanci knihovny uvažují nad knihovnou, jak vnímají její roli, jak vnímají svou roli a co je pro ně důležité, jaké jsou jejich priority. No a je to, a zase navážu na tu diskuzi, je to fajn takový, dodávám to sebevědomí, protože najednou opravdu víte, kam míříte a když víte, kam míříte, tak máte jistotu a jste takový jako hrdí na to, nebo hrdě jdete za tím cílem. No a to je zatím ode mě vše a já teď předávám slovo Martině. Dobrý podvečer i za mě. Já jenom stručně popíšu ten proces, abych... Mám pocit, že je to něco, co je naprosto běžné, ale přece jenom bych to jenom ráda zhrnula tak, jak to realizujeme u nás v knihovně. A ten proces vlastně je takový jako koloběh. Samozřejmě jednou se začít muselo, ale my už jsme začali asi před 5 nebo 6 lety, už ani nevíme kdy. A letos vlastně děláme aktualizaci. Takhle nějak ten proces vypadá celkově. My se letos nacházíme ve fázi té aktualizace a myslím si, že to načasování bylo skvělé, protože my jsme se v roce 2014 stěhovali, jak už bylo řešeno. Ten strategický plán, který teď končil v roce 2015, takže tam byly ještě některé věci na splnění a dořešení. A bylo to takový jako hektický rok, to stěhování a ještě ten rok 2015, kdy jsme vlastně startovali činnosti v nové knihovně a teď se nám krásně sešel konec strategického plánu starého s tím, že bylo už nutné udělat nový, aktuální a tento rok 2016 je tedy ve znamení toho zastavení se, znamená teďko ten proces pro nás to, že se musíme zastavit, podívat se opravdu, kam jsme došli, jak na tom jsme, znova se rozhlédnout, kde vlastně jsme, kdo je kolem nás, jestli to prostředí kolem nás se změnilo, jak se změnilo a jaké je naše postavení. Zkrátka standardní proces analýz v strategickém plánování. Znamená to taky pro nás to, že hledáme další možnosti, kam se budeme posouvat, kam tu knihovnu povedeme. Tvořili jsme vizi. Ta se nám chvíli pak ztratila, když jsme ji vytvořili, takže to bylo takové vtipné. Tak to vypadalo, že budeme tvořit tu vizi znovu, ale nakonec jsme ji našli. No a samozřejmě k tomu, aby mohla být vize naplněna, je třeba určit, jakými cestami k tomu dojdeme.
Jak to probíhá? Asi tak toto vypadá. Já jsem jako nenašla hezčí obrázek, ale myslím si, že tento je dost ilustrační. Honza již tady zmínil, že celý proces, ne teda na procesu se podílí všichni pracovníci knihovny a opravdu to jsou takové jako neformální sedánky. Ta práce trvá 6 měsíců minimálně, tady začali jsme v lednu. Od toho ledna každý měsíc probíhal jeden společný workshop pracovní, takže opravdu jsme si museli donést nějaké pici, koláčky, aby se nám tam dobře pracovalo. A i když se potom třeba rozdělili do pár skupinek, protože jsme měli 3 skupinky zase ještě trošičku různě rozdělené, tak jsme pracovali takhle společně a 6x jsme se sešli, než jsme se dostali až před formulaci těch cílů. A probíhalo to, jak jsem říkala, workshopy, diskuze, debaty, brainstormingy, analýzy, vyhodnocování a všelijaké různé kreativní i méně kreativní techniky. A vždycky na konci toho dne jsme teda byli docela dost vyčerpaní, ale myslím si, že když jsme se v červnu sešli naposled a už z toho vzešel nějaký koncept toho nového strategického plánu, že už se všichni zase mohou cítit lépe. Ještě co pro nás ten strategický plán znamená, nebo jaké pro mě má hodnoty ta tvorba společná, je i to, že jsou zapojeni zaměstnanci, všichni. V rámci toho procesu můžeme respektovat různé aspekty přijímání změn, takže lidé si vlastně i zvykají. Sami si vlastně stvoří i to, jak změny budou probíhat, jaké budou změny a postupně se na to tím pádem lépe i připraví. Společně si definují cíle, potom je společně sdílejí ty cíle a společně naplňují. To je pro mě naprosto klíčový moment tohoto způsobu strategického plánování a v neposlední řadě podpora týmové spolupráce. To je samozřejmě klíčový moment, že? Tak, já jsem tady jenom zhrala teda ty analýzy, protože to se nejvíc asi blíží k tomu designovému procesu, že jsme na začátku takhle analyzovali vnitřní prostředí, vnější prostředí a z toho potom vzešla vlastně ta konečná SWOT analýza, ze které zase se potom definovaly prioritní cíle z těch příležitostí a silných stránek. Ještě takhle vypadá ta SWOT analýza a vidíte, že se tam několikrát i objevil právě design služeb, k tomu se potom ještě posléze dostaneme. Jaké ještě metody, kromě těch společných, tak dále jsme zapojeni v projektu benchmarkingu, takže některé cíle nebo některé cíle třeba čerpáme z benchmarkingu, zapojili jsme se do ROIKy, do projektu. Ještě nás čeká velké dotazníkové šetření, to je jako velmi důležitý moment, který nám ještě v tom plánování chybí, to znamená dotazník spokojenosti uživatelů a ještě budeme vlastně reflektovat to, co vyjde z toho dotazníku do finalizace strategického plánu. A to je asi tak jako nejdůležitější. A tady už je vlastně zase prostor pro Honzu. Já možná jenom řeknu, nám strategické plánování ještě vede takový jako supervizor, který je venku z knihovny a trošičku nás usměrňuje a vede ten proces, protože když se potom pustíme do všelijakého toho mudrcování, tak možná nejsme k zastavení. Takže my máme i zvenku člověka, který nás usměrňuje a vede. A teď už se Honza tady zase pokusí shrnout, jakým způsobem se design služeb odrazil v naší nové připravované strategii. Ono to pokračuje takhle. Ten design služeb, on se pro nás stal vlastně takovým prostředkem k tomu, jak vlastně naplňovat ty cíle a pomocí metod my jsme se naučili už jako řešit některé problémy, které máme, které se nám objevují. Takže je to vlastně takový jako prostředek práce s uživateli. Ale mnohem důležitější v tuto chvíli je to, že se z toho stal cíl
samostatný cíl v tom našem strategickém plánu, takže my o tom jenom nemluvíme, ale pro jistotu jsme si to dali rovnou do toho strategického plánu, abychom na to pořád mohli myslet a takhle to vypadá teďkom v tom hrubém nástřelu, takže vidíte, co všechno máme v plánu s designem služeb a jak by to mělo vypadat. Takže to jsou vždycky nalevo nebo před tou pomlčkou je ten cíl a indikátor úspěchu je potom to, nebo indikátor plnění správného. Takže máme v plánu vytvořit 5 nových služeb, 5 služeb stávajících inovovat a ty, které by to měly být, tak není to nic úplně nového. Jsou to služby, které knihovna běžně poskytuje uživatelům, ale my v nich stále vidíme nějaké rezervy a víme, že je tam prostor pro zlepšení. Takže konečně máme teď prostor, budeme mít prostor na nich do roku 2020 pracovat a na konci snad budeme mít potom jako všechno už úplně nejlepší a super. Já to ano trošku doplním. My jsme se zamýšleli, jestli jít cestou inovací anebo redesignu, ale usoudili jsme, že v první řadě musíme vyšperkovat právě ty tradiční, to, co právě chodí těch 90% lidí do knihovny, pro ty těmi musíme začít. Takže začínáme opravdu redesignem a nastavením, příjemnějším nastavením těch stávajících služeb, těch tradičních, a potom možná ještě zbude nějaký prostor pro inovace. Takže ty inovace se tam teď jako v první řadě neobjevují. Ano. Já si myslím, že vlastně ty už můžeš pokračovat dál. Protože tvoje část. Tak, ano, já jsem si vybrala tuto fotku, protože někdy mám pocit jako za knihovnu, že se cítíme trošičku jako osamocení v těch věcech, které děláme. A nechtěli už jsme posílat další výzvu, aby nás zase někdo neposílal někam, jak už se nám to jednou stalo. Tak spíš posíláme vzkaz takový ostatním knihovnám, aby to začali zkoušet taky, protože jsou to nové způsoby, jak objevit sami sebe, jak objevit to, co chtějí lidé, jak objevit vlastně nové možnosti, jak udělat tu knihovnu tradiční, ale novou a možná příjemnou nejen pro ty, co tam chodí, pro návštěvníky a uživatele, ale vlastně i pro samotné pracovníky. Takže to je vzkaz Střince do celé republiky. Zapojte se do designu a tady je to za nás. My se teď tak trošku cítíme, že jsme vyšplhali na kopeček, že koukáme do dálky. Nenašla jsem ten správný výraz k tomu, že vidím to světlo. Nechtěla jsem říct světlo a nechtěla jsem tam dát, že to vidíme růžově. To by bylo zase takové jako divné. Takže tam máme 3 tečky. Nevidíme to černě. A určitě ta symbolika je to, že už jsme si naplánovali i my nějaké ty cíle, takže vidíme, kam kráčíme, ale vidíme i ten prostor pro ostatní, že tam opravdu je možnost, jak dál ty služby rozvíjet. Takže to je za nás všechno. Takhle prostě strategicky plánujeme. Děláme to strašně dlouho, ale myslím si, že to stojí za to. Pokud tedy vás něco zajímá, tak vám rádi odpovíme. A děkujeme za pozornost. Ještě poslední slide. Tak já taky děkuji. A jsou tu teda nějaké otázky na Třinec? Ne? Ne? Něco dodat? Ano, Honza chce něco dodat. Jo, já jsem zapomněl na jeden bod. Kdyby vás to zajímalo víc, to, o čem jsme mluvili, nebo o čem vlastně mluvila Marika a Martin minulý rok, tak to se všechno dočtete v případové studii, která vyjde v příručce pro knihovny, kterou má na svědomí Lib Design, takže se těšte. To můžu potvrdit. Děkujeme.